Oh, nein. Doch nicht schon wieder. Liebe Kinder und Erwachsene, ich möchte euch jetzt beibringen, was machen, dass man jeden Morgen fit zur Arbeit oder Schule kommt. Gesichtmassage. Bubble, that's my love. Bubble, what's my bubble? Bubble, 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 blah. Bubble, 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 Und jetzt mit guter Laune raus vom Haus.
do nočních lokálů chodí se jen v noci, která Pana poctivá je, té není pomoci, která Pana poctivá je, té není pomoci. Já Pana poctivá, vešla jsem do báru a že nejsem žádná běhná, šla jsem tam pomalu a že nejsem žádná běhná, šla jsem tam pomalu a v rohu seděl sám ožralý kapitán. Ty jsi holka jako Puget, který já znám. Ty jsi holka jako Puget, nejhezčí, který znám. V kole mě roztočil, šeptal mi do ucha, abych se s ním vyspat vyšla. Nebyla já hluchá, abych se s ním vyspat vyšla. Nebyla já hluchá. Když jsme šli nahoru, tak schody rzaly. Praštil se mnou vokavalec, až prkna lítali. Praštil se mnou vokavalec, až prkna lítali. Už nejsem poctivá, chodím dál do báru a že nejsem žádná věna. A s každým pomalu a že nejsem žádná věna. A s každým pomalu po schodech nahoru. O, ty jsi holka jako Puget, nejhezčí, který znám. Ty jsi holka jako Puget, nejhezčí, který znám. To byl on. Na jaře, když každé poupě puká, každá holka chtěla by hned kvést. Každá holka k sobě hledá kluka, který v lásce po ní touží. A dnešní kluk má popletená kolečka, a neboť ho chytla rádiová horečka. Je samej svod, antena i drát, a neumí mít dnešní holku rád. Kluk o stovku doma pumpne mámu, že ve škole rozbil lavici a teď stojí u radího krámu. Ani neví, co má koupit si.
tenhle moment musí dívka vyčíhat a přitočit se k němu tiše jako had. A pak říci, bude ti to vhod, já mám doma asi špatný svod. Pojď se mnou, můj rádiový panici, ukážu ti svoji přijímací stanici. Nutno ale říci k její chvále, pro příjemný má naladěnou stále. A na knoflík pak mátneš jistý hmat, do jisté výše postavíš rheostat. A pak stačí s něčím sem tam hnout, aby v aparátu vznikl proud. Na jaře, když každé koupě kluká, každá holka chtěla by hned kvést. Každá holka k sobě hledá kluka, který v lásce po ní touží jen. Dnešní kluk má popletená kolečka, neboť ho chytla rádiová horečka. Je samej svod, anténa i drát, neumí mít dnešní holku rád. Klukostovku doma pumpne mámu, že ve škole rozbil lavici. A teď stojí u radiokrámu, ani neví, co má koupit si. Tenhle moment musí dívka vyčíhat, přitočit se k němu tiše jako had. A pak říci, bude ti to vhod, já mám doma asi špatný svod. Pojď se mnou, ty rádiovi panici, ukážu ti svoji přijímací stanici. Nutno říci, ale i k její chvále, pro příjemný má naladěnou stále. Na knoflík pak mátneš jistý hmat, do jisté výše postavíš rheostat. A pak stačí s něčím sem tam hnout, aby v aparátu vznikl proud. Aby v aparátu vznikl proud. Aby v aparátu vznikl